Lidstvo dosahuje každým dnem nových a nových inovací. Žádnou výjimkou není ani crowdfundingový portál Kickstarter. Zdravím vás všechny a vítám vás u nového pořadu Startup Point Kickstarter Top 5. Pojďme se podívat na 5 nejzajímavějších projektů z uplynulého týdne. Chytrá zařízení se stala nedílnou součástí našich životů. Chytré tlačítko jsme tu ale zajisté neměli. Švédská společnost Shortcut Labs začala vyvíjet zařízení Flick již v roce 2013. Flick je malé tlačítko, které si můžete nastavit pomocí aplikace v chytrém telefonu. Tento smart button má zjednodušit a usnadnit rutinní práce i složitější úkoly. Můžete jej tak použít jak v chytré domácnosti, tak i v komplikovanějším pracovním postupu. Komunita využívá Flick nejčastěji k ovládání hudby nebo světla. Člověk je ale kreativně založený a Flick může používat pro tisíce dalších úkonů. Není to dlouho, co jsme vám představili chytrý saxofon. Nyní se vracíme do hudebního průmyslu a představujeme vám chytrý buben. Lehce přenosný buben vám umožní hrát téměř všude. Zaznamená vám vaše bubenická performance, které můžete prostřednictvím aplikace na chytrém telefonu sdílet. Prostřednictvím vašeho smartphonu můžete využít i další nastavbové moduly. Pokud nechcete při bubnování rušit sousedy, tak není nic lehčího, než propojit SensePad se sluchátky. Vše nabízí francouzská firma Dramastic. Na relaxaci by člověk čas od času neměl zapomínat. I proto se na Kickstartu objevil nový projekt houpací sítě. Nazývá se jako Hammocktron. Je navržený tak, aby designově zapadl do domácnosti. Na druhou stranu je navržen i pro outdoorové aktivity. S trochou představivosti připomíná tvarem prak, na jehož konci je přichycena speciální síť. Základna je otočná o 360 stupňů. Výrobce slibuje, že tento výrobek je náhražkou za legendární houpací křesla. Síť je 100% ručně tkaná a slibuje maximální pohodlí. Káva je nedílnou součástí většiny lidí. I proto se zaměřujeme na nový inteligentní kávovar Giza. Výrobce uvádí, že jeho zařízení propojuje odborné znalosti baristů s pohodlným a flexibilním automatickým kávovarem. Tento chytrý kávovar je atypický pro své rotující rameno. Speciální pohyby pak napodobují ideální techniku rukou přesně tak, jak by se měla připravit ideální káva. Pro uvaření výborné kávy tak nepotřebujete speciální kurzy, ale vystačí vám tento revoluční produkt. Sisyphus je legendou crowdfundingového portálu Kickstarter. Za 10 let jeho působení se stal nejúspěšnějším projektem na poli umění. Dokázal totiž vybrat v této oblasti nejvíc finančních prostředků. Nyní firma Sisyphus Industries přichází s novým kinetickým uměleckým stolem. Představuje nový produkt Sisyphus Mini. Centrální částí tohoto stolu je písek a v něm kulička. Umělec Bruce Shapiro vytvořil jedinečný stůl, který je pokaždé jiný. Neuvěřitelné obrazce v písku pomocí kuličky pomáhá vytvářet speciální mechanismus ukrytý uvnitř stolku. Libovolně si rovněž můžete navolit LED osvětlení. Inspiraci umělec našel v umění obrazů v písku, japonských zahradách či kresbách mandal. Pokud vás zaujal některý z představovaných projektů, pak se podívejte na webové stránky www.tivka.cz. Tam naleznete veškeré informace k projektům a i odkazy na crowdfundingový portál Kickstarter. Uvidíme se za 14 dní. Nashledanou.